Hej, čo robíte na tom lečení? Je povinný kľud! Dobre, tak dáme si 10 klikov, všetci na zem. Neodvrávajte, lebo to bude za 50. 1, 2, 9. A držíme. A stále držíme. A 10. Děkuji. Řekl jsem všichni do chatek. No počkej. Proč jsi nešel do chatky, když jsem to dvakrát říkal? Lebo tam je strašný smrad, bordel a hluk a biju se tam na všechno. Fakt jo? Ano, fakt. No tak se jdeme podívat. Jak to, že je tam takový hluk? Všichni okamžitě jdeme na posilku. Ty vole. Aha, jo. Ach, ty děti. A teď jdeme angličáky. Ale na počítání. A bude to dělat tak dlouho, dokud se nebudete umět chovat. Jak myslíte? Jedna. Dva. Ty krásu, jo, kill. Patryko, může se zabít? Dej minutku, počkej. Ty krásu, chci to. No, může se zabít? No ale opatrně, prosím tě, běž už. Jo, už jdu. Můžu se zabít. Můžu stát, jo? Jo, můžeš. Fakt, můžu? Jo. Jo, tak jo. Čau lidi, tady, a vidíte toho dalšího videa. Tohle je unboxing nového kolumbijského kokainu, jo? A po nahypování, tak já zase neumím mluvit, tak jsem z té Ukrajiny, nahypování půjdu zvednout tuhle tu pneumatiku. Jdeme na to. 3, 2, 1, teď. Kopnu tak si to hezky. Oh, mso. 3, 2, 1. Tak jdeme na to! Tak nic, kámo, tak jdeme dělat nějaký flipy, nějaký kopnička. Terko, pojď sem! Dejme, ty se tady zase zrakvil, ty trdýlko naše! Ty krása, já tě zabila, tě přetrhnuvej půl! Ještě tě dolávu tu nohu! Co jsi dělal? Bolí to? Terko, já jsem si něco udělal s palcem. Káš? Já ti to obvážu. A co, dobrý? Tak dík. A čau. Mňa, jdu si ještě přidat. Ještě jednou, prosím. Doufám, že vám těch 10 stačilo. Co se to sakra stalo do háje? Karma! Moje prsa! Hey, kluci, dáme si do svíčku. Hej, kde jste? Vyšmejdi! Takže dáme z rozcvičku, stojíme na pravý a levou máme ve vzduchu. Kdo to pokazí, jdeme znova. Pořádně.
co to je? Čeku mě, jo. Ježišmarja, Stáňo! Stáňo, jsi v pohodě? Ježišmarja, to není možný, to není možný. Halo? Máme tady 60letou ženskou, která upadla do bezvědomí. Potřebuju okamžitou pomoc. Louňovice pod Blaníkem. Hello darkness, my old friend. Pane bože, kde jsou? To je taková doba.